přátelé. Ne vždycky všechno v životě vyjde tak, jak bychom si představovali. Ne vždycky se v věci dějí tak, jak bychom chtěli. Ale je spousta věcí, které můžeme ovlivnit a které nám způsobí, že nám bude dobře. A my doufáme, nebo dokonce jsme přesvědčeni, že nám teď minimálně hodinu bude dobře, protože otvíráme čtvrtý koncert Loučenské vločky 2022. Jde o setkání zpěváků, muzikantů a hlavně lidí. Moc nás těší, že jste k nám zavítali a přejeme vám, aby se vám u nás dobře žilo. Vítejte v Loučné nad Desnou. Jsme rádi, že vás můžeme přivítat. Pokud dospěláci chtějí se posadit k nám, tak samozřejmě mohou na volná místa. No a pojďme se pustit do toho čtvrtého koncertu. Než tak ale učiníme, tak je potřeba připomenout, že abychom se takto mohli setkávat, aby během dvou dnů tady proběhlo zhruba 400 dětí, které zpívají, abychom vám mohli třeba dát nějaký drobný dáreček, anebo abychom tady měli zvuk, světlo, obraz. To vždycky je potřeba, aby kolem toho byla početná skupina lidí, která nám nějakým způsobem pomůže, zorganizuje, podpoří. A stejně tak některé firmy, které nám pošlou nějaký balíček peněz, které my pak můžeme pro vás použít. Rád bych tedy poděkoval především obci Loučná nad Desnou a Loučenské škole. Velký dík za finanční podporu firmám SHM a Čep Čeps. No a celá Loučenská vločka vlastně je organizována a je pod patronací dětského sborového studia Loučňáček z Loučné nad Desnou. Možná bude lépe už nepovídat a raději se pustit do muziky. Tak prosím, Loučňáčci, přijďte za mnou na jeviště. Loučňáček je vlastně náš hlavní školní sbor. Jsou to žáci od 5. do 9. třídy a je to taková pěkně modrá parta, která už se pustila do nejednoho hudebního projektu. Před Loučňáčky stojí paní sbormistrně Hanka Svatoňová. Bychom se s vámi moc rádi podělili o jednu věc, která se nám stala. Nebo spíš stane. My jsme dostali takovou nabídku zajet si do Zlína a zaspívat si tam na autorském koncertu pana skladatele Josefa Fojty. Máme se tam potkat s Pardubickou filharmonií a navíc ještě s Šumperskými motýly. Je to pro nás krásná příležitost. Ale znamenalo to, že za 4 týdny jsme museli naložit do hlavy 2 cykly autorské, což je asi 33 písniček. Takže vám řeknu, že se z hlaviček našim dětem nejenom kouřilo, ale ještě kouří a kouřit bude, protože ten koncert je 4.12. Tak jsme si říkali, pojďme udělat malou ochutnávku, máme svolení od pana skladatele, že vám můžeme nabídnout několik ukázek z těch písniček, které tam budou. Sice já na klavír nezahraju jako filharmonie,
ale možná pro představu to bude stačit. To je první věc, kterou vám chceme nabídnout. No a pak si přidáme jednu známou sklepičku od Nino Roty, jmenuje se Canto di Gloria. Tak myslím, že dneska můžeme klidně slavit zpěvem. Tak si to nechte pěkně projít všechno pěknými pocity a užijte si dnešního koncertu. Loužňáček. Thank you.
tleskáte pěveckému sboru Loučňáček z naší základní školy. Děkuji vám. Na jeviště nyní přicházejí naši kamarádi z Rapotína a nalaďte si úsměvy, už jenom proto, že se jmenují Smíšci. Smíšci, vítejte u nás na jevišti v Loučné nad Desnou a já vám rád sdělím, co o sobě Smíšci napsali. Přijeli jsme k vám z Rapotína. Do sboru chodí děti od 1. do 5. třídy. Po covidové přestávce se v loňském školním roce ke zpěvu vrátilo 14 dětí a jsme moc rádi, že se letos počet rozrostl na 34 zpěváčků. Pokud teď počítáte, jestli je to pravda, zastavím vás. Máme několik marodů, no a tak tu nejsme v plné síle. Jak už název sboru napovídá, chceme hlavně rozdávat lidem radost. Proto jsme se v loňském školním roce několikrát vydali potěšit svým zpěvem seniorky v naší obci. Také jsme si moc užili jarní koncert s loučenskými klubičky u nás ve škole. A dnes jsme si pro vás připravili toto. První věc. Perníková chaloupka. To jste fakt přivezli perníkovou chaloupku? To je bezva. No právě. Je to skladbička od Františka Hrubína a Milana Uherka. Sólo vám zaspívají Domča Chromíková a Eliška Misiorzová. Dále uvidíme, jak členovci umí zpívat, protože se to jmenuje Červičku v popěvek od Zdeňka Svěráka. Následovat bude zvědavá písnička Petra Ebena a Zuzany Novákové a nakonec přijde Prosinec, takže ne Japonec, od Marie Maťákové, Evy Jenčkové. Uslyšíte naše šikovné flétnistky Anešku, Martinku a Erinku a doprovod k písni pro ně připravila paní učitelka Kocůrková, která sedí za klavírem. No a samozřejmě teď už to nemusím číst, protože sbormistryní tohoto pěveckého sboru, která právě přichází před vás, je paní Olga Kalinová. Tak ať si vám dobře zpívá. Thank you.
Děkujeme Smíškům, tleskáte Rapotínskému pěveckému sboru Smíšci. A zároveň na jeviště přichází Skřivánci ze Suchdola nad Odrou. Já jsem říkal přichází, ale možná jsem měl spíš říct přilétají, protože zrovna jsem vzpomínal, že na předchozím koncertě jsme měli takové početné ptačí společenství, Slavík, Slavíček a ještě ptáčata. Takže vy to krásně doplňujete, Skřivánci, a já teď rád opět sdělím, co o sobě hodláte prozradit. Sbor pracuje při Klubu kultury městysu Suchdol nad Odrou. Má dvě přípravná oddělení. Vrabčáci, děti od 6 do 11 let, a Kolibříci, děti od 3 do 6 let. Členové Skřivánku jsou děti a mládež ze Suchdolu nad Odrou u Ostravy. Schází se jich na společných sobotních zkouškách a v srpnu probíhá letní hudební tábor se soustředěním sboru. Skřivánek pořádá několikrát ročně koncerty v Suchdole nad Odrou a okolí. Představil se na festivalech Valentův podzim Bělotín, Po Odří Františka Líska Jistebník, Moravsko-Třebovské arkády Moravská Třebová a koncertech v rámci základních uměleckých škol Open Richwald. Spolupracuje se smíšeným sborem Komenský Vítkov. V roce 2008 navázal Skřivánek přátelství se sborem Corodel Instituto Compressivo Don Rinaldo Beretta Paina di Glossano Italia. Já jsem myslel, že to přečtu celý, ale nevyšlo. To omlouvám se tomu pánovi, ale připomínal mi to teď jeden sketch. Do roku 2019 probíhaly reciproční pobyty sborů. V tuto chvíli je přerušila pandemie koronaviru. No doufám, že v tuto chvíli už ne, že teď už vypadáte dost zdravě teda všichni. A navíc ještě usměvavě, to je výborné. Tak, na program pro tento koncert Děti dětem připravili 4 skladby. Kejklíř od Jaroslava Herdena, Whisper Grega Gilpina, White Rainbow, to je Josef Hadar, nebo jak se to čte? Ano, je to pro nás fonetiky čitelné. A na závěr přijde spirituál Z Betléma se ozývá. Byla to úprava Františka Juráče. Určitě musím ještě prozradit, že za klavírem sedí paní Věra Brázdová. Jenom dodávám jako bonus, že nejenom sedí, ale bude i hrát. A do čela tohoto všeho modře naladěného sdružení se nyní přichází postavit paní Zuzana Jíru Šimunková. Co vám daří? Thank you.
louder. Can you hear me, louder, please? Can you hear me, please, a little louder? Quiet. Yeah.
Tleskáte skřivánku ze Suchdola nad Ohří a já jim moc děkuji za krásné vystoupení. Tak teď přichází nejpočetnější těleso, Vohuba. No a já teď zcela nadrzo, možná i trošku nespolečensky, vstoupím do vašeho potlesku, za který vám patří velký dík a obdiv, protože před takovým publikem se moc dobře zpívá. Tady totiž se budou dít věci. Na Loučenské vločce je krásné to, že od samého počátku se vlastně setkávají pěvecké sbory a hudební uskupení, která se věnují muzice. Zborovému zpěvu, ale ne všichni jdou úplně tou tradiční cestou zborového konání. A je krásné, že se tady mohou protínat světy hudební i nehudební a že se takto potkáváme. Třeba pro vás bude inspirativní i to, když uvidíte, jak vlastně tato čtyři děvčata za chviličku vám předvedou jednak ukázku své tvorby a jednak ukázku, jak hrají převzaté písně. Děvčata začínala v pěveckém sboru Rudské kočky a po nějaké době, tuším, že to bylo v roce 2018, radši se podívám, ano, 2018 vlastně vznikla tahleta hudební skupina. Píšou tady o sobě, že na Loučenskou vločku jezdí velmi rádi, jsme tady čtyřčlenná kapela v rozmezí od 12 do 17 let, máme už za sebou spoustu úspěchů a zítra nás čeká finále Brány, tak nám můžete dřet palce. To my možná budeme dřet i pěsti, jestli chcete. Mají hodně práce na jevišti teď. Také jsme měli tu možnost být před kapelou kapele Hradišťan a kapele Argema. Kromě soutěží samozřejmě koncertujeme všude, kde to jen jde. Pomalu se začínáme věnovat vlastní tvorbě a některé vlastní písně vám dnes představíme. Budeme velmi rádi, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo pro nás napíše píseň nebo text. Tak to je výzva, přátelé. Jak napíšete píseň nebo text, tak se můžete obrátit na Vohubu, nabídnout a třeba se dočkáte zhudebnění.
Připravili si pro vás následující písničky. První se jmenuje Naše tóny. To byste možná už i mohli tipnout, že to je písnička z vlastní dílny, z vlastní tvorby. Pak přijde Vyjádření přesvědčení, že Vánoce voní. Od Olgy Lounové. Následuje Anděl od Honzy Pokorného. Asi ho znáte spíš pod jménem Pokáč. No a pak tady mají za čtvrté Májový déšť. To je opět vlastní písnička. A jestli se vám to bude líbit, tak je tady v závorce ještě jedna píseň. Mám říct jaká? Já jsem si to myslel. Písnička se jmenuje Believer. Imagine Dragons. Vidím, že vám kapela Imagine Dragons taky něco říká, což je fajn, že jste takový znalci napříč hudebními žánry. Tak, koukám se na jeviště, ale ono to vypadá, že vy jste nachystané. Dámy, vy jste neuvěřitelné. To není jak chviličku a za 2 hodiny jdeme. Vedoucím celého toho sdružení je pan Stanislav Vlk. On tam zezadu na vás mával, tak vám to jenom tlumočím. A tak, prima. A jenom na závěr, víte, co to znamená bohuba? Přesně tak, jsou tady fanoušci, jak vidíte, už to vědí, takže vokálně hudební banda, nechte si dařit. Ano, chcete, jo? Tak chytej. Neboj, už se nese, omlouvám se. Já jsem ho šel jenom ještě trošku provětrat. Já bych ještě na začátek představila naši kapelu. Na kacho nám bude hrát Laura Markovičová. Na kytaru Verča Pátková. A na basu Vikča Káčerková. A na piano a ukulele Josie Rejchlová. První vám teda zahrajeme Naše tóny a ta písnička je o nás a o našich nástrojích. A než jsme ji začali hrát, tak jsme si mysleli, že je strašně těžká, ale teď už nám přijde v pohodě. Thank you.
poslední, co vám chci dát. Pár dlouhých dní a spousta čekání, než se rozezní, než budem hrát. Pár všedních dní, co nejsou poslední, nejsou poslední, co vám chci dát. Jsme si vybrali píseň Vánoce voní a jak možná víte, tak ji naspívala se svojí sestrou Eliškou. Vánoce voní, Vánočkou zas voní a Ježíšek zvoní, už na nás voní. Pošeptám ti do ucha, než to kouzlo vyprchá. Pošeptám ti jedno malý přání, ať ho vítr rozfouká, každý to, kdo naslouchá. Ať nejsme nikdo sami. Vánoce voní, je ličím zas voní a Ježíšek zvoní, za oknem zvoní. Vánoce voní, Vánočkou zas voní a Ježíšek zvoní, už na nás zvoní. Když je zima dost mrazivá, ať se každý dneska usmívá, to je to moje přání. Povídej si spolu hodiny, že štěstí čeká na pozvání. Vánoce voní, je ličím zas nám voní a Ježíšek zvoní, za oknem zvoní. Vánoce voní, Vánočkou zas nám voní a Ježíšek zvoní, už na nás zvoní. Je ličím zas nám voní a Ježíšek zvoní, za oknem zvoní. Vánoce voní, Vánočku zas nám voní a Ježíšek zvoní, už na nás zvoní. Pošeptám ti do ucha, jedno malý přání. Teď vám zaspíváme píseň Anděl od Pokáče. Přišel jednou anděl na vánoční trh, když tu scénu viděl, málem z toho vrch.
nad zamraný cizinci a drahý kaštany. No na anděla byl dost naštvaný. Všímal, páč každý tlo chtěl. Vzpomínal, jak Ježíšek na hlíně se mě spal, sledující obézního Němce, jak jsem spal. Byl tenkrát prosinec, nepadal sníh, stalo se to jednou o Vánocí. Sám anděl nebeský na zem se stoupil, a že všude byly fronty, nic si nekoupil. Zvířátka v Betlehemu si volně běhali, tady v horáce dva na dva, muzej za party malý. Lidi tak nějak milejší na sebe byli, zde pro pár korun by se klidně zabil. A chudák Marie, pána snad do 40, tady samý hřích a neřesti, přístupný pro děti. To jediný, co po těch časů přetrvalo snad, je, že černý musí pořád zadustát. Byl tenkrát prosinec, nedbaňal sníh, stalo se to jednou o Vánocí. Sám anděl nebeský na zem se stoupil, a že všude byly fronty, nic si nekoupil. La, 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 la. Fotky svítí bílá hvězdička. Byl tenkrát prosinec, nepadal sníh, zdalo se to jednou o Vánocí. Sám anděl nebeský na zem se stoupil, a že všude byly kroky, nic si nekoupil. La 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 la. Další naší vlastní písní je Májový déšť, která je vlastně o tom, jak se stydíme, a dostali jsme za ní cenu za autorskou tvorbu. Májový déšť spadl na nás na obě.
ničem nevyznám. Nenapíšeš, nezavoláš, co je s tebou přemýšlím. Zřejmě zase na déšť čekáš, na májový to už vím. Májový déšť spadl na nás na oba. Májový déšť zbyde z ní jen potopa. Písní byl Líbrat Imagine Dragons a ještě bych takhle nakonec chtěla poděkovat všem pořadatelům a Petrovi Lukášovi, že nás sem pozvali a že tady můžeme zaspívat a že jsme si mohli poslechnout vás všechny a taky hlavně velké díky zvukařovi, protože jste from heartache, the pain, take out my message for the wind, speaking my lesson from the brain, see my beauty through the never did ever live, even if I've been inhibited, limited, till I broke open and drained down, it drained down like. Limited teleport open, it rained down, it rained down like.
potleskáte vokálně hudební bandě Mohuba. Teď jsem se podíval na hodinky a zjistil jsem, že ta hodina a 20 minut, no 18, mám-li být přesný, matfizák, tak to nějak moc rychle uteklo. Čas je relativní a čas s milými lidmi utíká rychle, ale buďme za něj vděční. Krásně jste všichni přispěli k tomu, že jsme zažili takovou chvíli a jsme vlastně v závěru 4. koncertu Loučenské vločky. Já vám moc krát děkuji za to, že jste přijeli, že jste předvedli svá vystoupení a těším se, že si to dneska ještě jednou užijeme, tentokrát s veřejností na 5. koncertu Hřejivé tóny. Ten začíná o 16:30. Ale 4. koncert Děti dětem Loučenské vločky je právě u konce. Mějte se krásně a ať se vám další vystoupení vydaří. Děkuji vám.